Ukážeme si jednu z možností, jak vytvořit na koncích krojové stuhy střapce. Naměříme si potřebnou délku střapců a oba konce ustřihneme do roviny. V tomto případě máme 7 cm. Všechny nitě si pečlivě urovnáme, aby byly stejně dlouhé, aby nám potom některá nevyčnívala nebo nebyla moc krátká. Předem si připravíme několik nití pro rozdělení střapců. Na jednom konci má být 6 kusů. Takže si je dělíme na stejný počet nití. V případě, že jsou některé nitě tenčí a jiné silnější, tak si ji rozdělíme od oka tak zhruba do stejné tloušťky každého pramínku. Nezáleží na tom, jaká je barva, protože se budou omotávat a nebudou vidět. Jeden, dva, tři. Jakmile jsme spokojení s tloušťkou střapců, tak si každý zajistíme uvázáním na jednu smyčku. Je to vlastně potřeba, aby se nám při další práci prameny nespojovaly dohromady, když jsme si je tak pečlivě předchystali. Místo nití můžeme použít třeba malé gumičky, které se dávají do vlasů. Tak, zauzlujeme si 5. střepec a z posledního pramene si začneme tvořit střepec. Jehlu buď s vlnou nebo jinou přízí vpíchneme do utkané části na konci stuhy. Na konci si buď uděláme uzlík a nebo necháme vlnu delší. Tak tady mám uzlík a zapíchla jsem si jehlu o kousek dál, protože nebyl přichycený na konci vytkávání. No a konce si začnu omotávat. Takže začínáme úplně těsně u utkané části.
Takže když omotáváme přízi, tak klademe ji těsně k sobě, aby mezi omotáváním nevznikaly mezery a vlastně neprosvítala barevná příze, která je ve střapci. Pro jistotu si raději palcem přidržuji omotanou nit, aby vlákna zůstala dobře utažená. Je to taková zdlouhavá práce. Takže jakmile chceme změnit barvu, nitě si palcem přidržíme u konce návinu a nad ním zapošijeme. Tímto zapošitím se nám vlastně upevní nit nebo vlna, aby se nepovolil návin. Nit necháme volně viset a zhruba ve stejném místě si zapošijeme další přízi. Opět ji máme ukončenou uzlíkem a nebo raději si necháme delší konec, protože uzlík musíme zapravit tak, aby nebyl vidět. Takže lépe je nechat delší v délce střapce a začít omotávat, tak jako předešlou červenou přízi. Tyto dvě barevné příze, červenou a bílou, si budeme zhruba ve stejné délce několikrát měnit. Při omotávání nám sice trochu červená příze zavadzí, ale při dalším práci je potřeba, aby tam byla a dáváme si pozor, aby jsme ji nezauzlovali při omotávání. Bílou nit klademe stejně jako červenou těsně k sobě, aby zase neprosvítala barva střapců, které jsou pod ním. Pokud chceme být opravdu pečliví, tak postupně při práci si přeměřujeme délku návinu, aby vlastně měli stejnou délku i červená, i bílá nit. Nezapomínáme si konce i začátky příze vždycky ukončovat zapošitím. Omotávání sice vypadá jednoduše, ale je složitější než protkávání stuhy, když vytvoříme vlastně celou délku. Se jenom prohazuje
osnova nahoru a dolů a střapce už jsou takové víc pracné. Tak jak nám vlastně zavadzela červená vlna, tak teďka nám trošku zavadzí i ta bílá, ale při této práci je potřeba být opravdu trpělivý. Pokračujeme stejným způsobem a stále si klademe nitě těsně k sobě a občas si kontrolujeme nejenom vlastně horní stranu, kterou vidíme, ale i spodní. Nit si podle potřeby můžeme ještě jednou vystřídat. Máme červenou, bílou, červenou a opět můžeme dát bílou. Snažíme se mít připraven vlastně konec střapce, který budeme dělat tak zhruba 2 až 3 cm dlouhý od konce. Takže zase si konec zapošijeme a necháme volně spuštěný a začneme omotávat bílou. Pro jistotu si ještě přeměříme, jestli dodržujeme správnou délku. Jelikož má konec střapce málo nití a tím malý objem, je třeba dle potřeby přidat další nitě. Ze stejných barev, které jsou na stuze, si přes prsty několikrát omotáme svazek nití. Pokud už nám vlastně stačí tloušťka na přidání střapce, tak ukončíme omotáním kolem prstů a utažením na jeden uzlík. Aby z vytvořeného střapce nitě nevypadávaly, tak musíme uzlík dobře utáhnout. Tak, vytvořené očka z prstů sundáme a konce si prostřihneme. Takto připravený střapec přišijeme k vytvořenému prameni na konci stuhy. Snažíme se ji vložit do středu mezi vyčnívající nitě, proto aby nebylo nadstavení tak zřetelné.
střapec si několikrát pevně prošijeme a vlastně jehlu vpichujeme do konce návinu, který je pevný, aby nám dobře držel. Toto zapošití si ukončíme uzlem. Pokud si vlastně na konci uděláme uzel, můžeme ještě jednou vpíchnout jehlu do návinu, aby se nám nit dobře připevnila a nepovoloval se uzlík. Takže několikeré prošití si ustřihneme a konce střepce si hezky urovnáme a přistřihneme do požadovaného tvaru. Další střapce si tvoříme stejným způsobem a teď nám jich zbývá vlastně ještě 5 kousků. Co když zastříháváš vlasy? Takže jeden střepec máme hotový, sundáme příz a můžeme pokračovat dál.